Bivoy. Tak je pojmenován nejsilnější pulzní nanosekundový laser na světě s výkonem 1000 W. Badatelé z HiLAS, vědeckého výzkumného centra zaměřeného na laserovou techniku, se zabývají návrhem a uplatněním těchto technologií. Náš laser je výjimečný tím, že v podstatě jako první laser na světě dosáhl hranice 1 kW středního výkonu v pulzním nanosekundovém svazku. Ten střední výkon je důležitý jednak pro ty průmyslové aplikace, že to umožní opracovat větší plochu za jednotku času. Laser se bude moci využívat například v leteckém průmyslu pro opracování obzvláště namáhaných součástek. Potenciál může mít v budoucnu i pro automobilový nebo elektrárenský průmysl. Aplikační možnosti v našem ústavu jsou spojeny s návrhem a stavbou laserů a potom použití těchto laserů například pro měření meze poškození optických prvků nebo opracování materiálů laserovým svazkem. A tyto opracování materiálů děláme pomocí pulzních laserů. To je jakoby na rozdíl od laserů, které se používají teďka v průmyslu a které jsou kontinuální, tak náš laser nesvítí pořád, ale bliká v určitých záblescích. Limitujícím faktorem pulzních laserů byl doposud jejich výkon, který nebyl vhodný pro průmyslové aplikace. Vědci z HiLAS se snaží výkon zvýšit natolik, aby mohl být v průmyslu použitelný. Může za námi přijít výrobce optických prvků, který řekne, já bych potřeboval otestovat svoje nové zrcadlo, jestli vydrží ten váš výkon a vaši špičkovou intenzitu. Uděláme analýzu toho poškození a zjistíme například, že poškození bylo způsobeno buď teplem, což znamená ten vysoký střední výkon, anebo tam došlo k porušení molekulárních vazeb. A ten výrobce optických prvků na to může reagovat změnou optických vrstev tak, aby vydrželi víc tu situaci, ve které došlo k poškození. Čeští vědci společně s badateli z Velké Británie předčili konkurenční týmy ze Spojených států, Japonska nebo třeba Francie, kdy jako první vyvinuli a otestovali pulzní laser s tímto extra silným výkonem.